Co mám udělat pro to, aby se mi to nějakým způsobem zase rozhejbalo? Změřit a vyčíslit. Nemají vůbec žádný založený procesy, nemají žádnou procesní knihu, nic si neměřej a vlastně dělají všechno na koleni. Vítejte u podcastu My Timmy o marketingu a podnikání ze všech stran. Mé jméno je Jan Skovajsa, založil jsem před 8 lety agenturu My Timmy a pomáháme podnikatelům získat nové zákazníky skrz marketing a obchod. Mým dnešním hostem je můj spoluzakladatel Michal Mak, který se se mnou bude věnovat tématu, jak získat zákazníky. Ahoj Michale. Ahoj Honzo. Tak, hned začneme ze začátku otázkou, která podle mě trápí většinu podnikatelů, a to je, jak nakopnout obchod. V případě, když mám střední nebo větší firmu a obchod anebo produkt mi šel sám od sebe, nicméně se to postupně jako pozastavilo nebo stalo flat, tak co mám udělat pro to, aby se mi to nějakým způsobem zase rozhejbalo a začít ho řídit profesionálně? Tak co jsou takový základní prvky pro to, jak začít s obchodem profesionálně a ne na koleni? Jasně. V první řadě je to vlastně jako velký štěstí, že jako běžel ten biznis na základě jako referencí, takže to je jako super bod a teďko nepotřeba vlastně jako vzít to víc jako od podlahy, udělat si na to nějakou jako obchodní strategii, udělat si nějakou analýzu současných klientů a možná se i podívat jako na analýzu trhu. Asi bych začal tam na tom trhu, na kterém v zásadě jako dneska jsem. Myslíš jako zemi? Myslím jako zemi, ale může to být samozřejmě i jako lokálně. Jo. Jestli prostě někdo jede čistě jako biznis v Praze nebo v Brně nebo v Plzni, tak musíme se podívat prostě jako i na konkurenci, jak to dělá, musíme se podívat na to, jako jaký tam jsou obchodní nové příležitosti, ale asi se dá říct, že bych jako se podíval, zanalyzoval si ten trh, podíval se na dneska současnou moji strukturu jako klientely, abych si z toho dokázal říct, stanovit správně jako cílovou skupinu lidí, nebo firem, který chci vlastně jakoby oslovit, a měl bych se i sestavit na to nějaký metriky a tak dále. Dobře, tak můžeme být víc konkrétní, protože to si myslím, že naše posluchače nebo sledující zajímá ze všeho nejvíc. Řekněme, že jsem třeba střední IT firma v B2B, tak jak udělám analýzu trhu, nebo co od ní vůbec mám čekat? Mám od ní vlastně jako čekat to, že si poodkryju nějaký jako karty mých jako příležitostí, nějakých jako hrozeb, toho, co se děje vlastně aktuálně na tom daném jakoby trhu. To znamená, že můžu se podívat na konkurenci, jakým způsobem to dneska vlastně jako dělá konkurence, podívám se na její webové stránky, podívám se, jakou mají cenotvorbu, jaký mají produktový portfolio. Klidně se to můžu vlastně udělat jako s mystery shoppingem propojeně. Si udělám jako nezávaznou poptávku, ať mi zavolá jejich obchodník, abych vlastně jako viděl, jak to dělá. Jasně, že vyzkoušíš jakoby jejich obchodní proces a... Vyzkouším se přesně tak, jejich obchodní proces. A další část té analýzy také, abych se podíval vůbec na ten potenciál toho trhu, který mi vůbec jakoby nabízí. Kolik je tam firem v nějaký určitý velikosti mojí cílové skupiny, to znamená, já si nadefinuju, jestli můj klient je z odvětví průmyslových podniků, výrobních podniků, nebo služeb, nebo nějakého jiného třeba vysokomaržového biznesu, jestli to budou advokátní kanceláře, nebo jestli to budou e-shopy, výrobci prémiových produktů a tak dále. A vlastně si stanovím, kdo může potřebovat moji jako IT službu například. A v zásadě si řeknu, analyzuju se, jestli tady je na trhu 20 firem, který můžou poptávat mé služby, anebo jestli jich je, já nevím, 2000, 3000 a udělám si nějakou jako segmentaci z těch firem, abych věděl, jakým způsobem je mám následně jako oslovit. Jasně, a tohle to vlastně bude i pravděpodobně jiný, že jo, po produktu. Ty když máš prostě třeba IT firmu, že jo, tak ERP bude potřebovat třeba těch 20 firem a CRM, když implementuješ, tak bude potřebovat třeba 10 000 firem a víc. Určitě. A jak poznám, kterému produktu z tvý zkušenosti má smysl se věnovat a který ty považuješ, že vlastně je mrtvej a je lepší do něj nevěnovat energii, protože z něj ten výtlak nebude? Když už jsem firma, která je vlastně středně velká nebo velká, tak si musím udělat analýzu jako těch mých současných klientů. To znamená, jako měl bych si jako nadefinovat a podívat se na ty parametry.
když je můj klient typicky firma, já nevím, třeba SMBčko, dejme tomu prostě 50 zaměstnanců. Nebo myslíš střední firma nebo malá firma? Malá nebo střední firma, Jasně. dejme tomu 50 zaměstnanců až třeba 100. A typicky vím, že oni používají mé služby třeba CRM systému, protože mají nějaký svůj případ té využitelnosti, kdy tam prostě řeší projektové řízení, každodenní zadávání úkolů, nějaký výkazy, měření třeba obchodní pipeline jako obchodního triktýře a tak dále. A ten ERP systém tak samozřejmě už je mnohem víc jakoby robustnějších robustnější řešení pro mnohem větší firmy. To znamená, že to bude využívat firma, která je mnohem větší, s větším počtem zaměstnanců a mají úplně jiný problémy než malá a střední. A teďka, když už jako jsem zanalizoval svoje produkty, jako ta IT firma, která teda jsme si omylem vlastně utřídili, že prodává CRM a ERP, tak potom, co mám analýzu a řeknu si, dobře, oba dva produkty se zdá, že má smysl prodávat, tak jedno z toho vlastně má 1000 zákazníků, jedno z toho menší množství zákazníků, tak kde mám jako majitel firmy vlastně začít, abych ten obchod nakopnul? Měl bych to hlavně nějakým způsobem změřit a vyčíslit. U nás v zásadě jako používáme metodu toho, že se podíváme na parametr takzvaného lifetime value of customer, což vlastně znamená, jaká je celková útrata jednoho zákazníka za svoji životnost. To znamená, většinou v B2B segmentu se to počítá, dejme tomu na nějaký 3 až 4 roky. A když tohle z toho jednoho zákazníka udržím celý 4 roky, tak v zásadě kolik mi utratil peněz za tohleto období. Což může být nějaká suma, v nějakých případech produktů je to 1 milion korun, u někoho to může být třeba 10 milionů. To záleží samozřejmě na cenotvorbě, za kolik svý produkty prodávám na bázi toho, že je tam nějaká implementace toho řešení a pak je nějaký samozřejmě pravidelný jako předplatný za licence vzhledem k objemu a tak dále. A tohle je jeden parametr, který si potřebuji spočítat na svých zákaznících a druhý parametr je maximální akviziční náklad. Ten by se měl pohybovat ve většině případů někde jako do 10%. Pokud mám vyšší maržový biznis, klidně to může být ten případ jako té IT firmy, tak se může asi pustit i trošku vejš, to znamená až do nějaký úrovně až 15%, dejme tomu. To znamená, že když třeba implementuju ERP systémy, kde implementace bude stát třeba 2 miliony za implementaci a další zhruba, já nevím, 200 000 měsíční fee za licence a správu za to, že to tam někdo prostě opravuje všechno a případně dodává nějaký moduly, tak se dostanu jednoduchým výpočtem vlastně na to, že za 2 roky z toho klienta mám 2,5 milionu plus 2 miliony implementaci, to znamená 4,5 milionů. A pak následně teda by mě to mělo stát 10 až 15%, což je od voka nějakých 450 000 až 700 000. To, kolik já můžu vložit na to, abych toho klienta získal. Tak a co to všechno vlastně obnáší? Tak a co to všechno obnáší, je to jako pěkná otázka, kterou jsi položil sám. Jsem si položil sám. V zásadě může to být klidně jako nějaký jednorázový náklad, prostě ta analýza trhu. A dál, hlavně primárně, je to rešerše firem a jejich kontaktů na následný jako oslovení. Jasně. To znamená, udělám si rešerši 100 firem, dejme tomu klidně 200-300 firem si najdu na základě kritérií velikosti, lokality, jaký mají ty firmy, jaký mají produkty, v jakém pracují odvětví a tak dále. Následně si potřebuji samozřejmě dohledat kontakty, které jsou nejvíc relevantní. To znamená, jdu od zhora, jdu na jednatele, majitele, jdu na obchodního ředitele nebo marketingového ředitele, jdu na finančního ředitele dost často, který rozhoduje o ekonomice podniku jako takovýho. Tak a tady tě jenom přeruším. Ty vlastně říkáš, jdu na majitele, na finančního ředitele a takhle, a teď všichni posluchači se určitě říkají, no to se lehce řekne, to chtějí všichni jít na toho majitele, ale já třeba i jako majitel firmy, že na sebe žádný kontakty nikde nemám a jsem dost opruzelý, když mě někdo volá nebo mě kontaktuje. Tak jak děláte tu fázi jdu na majitele? Jo, v zásadě je to někdy trošičku jako boj a prokousávání se samozřejmě přes takzvaný jako gatekeepery, což můžou být od recepčních přes info@e-mail po různý asistentky a nebo i klidně jako manažery.
který samozřejmě jako se snaží, aby takovejhlech typů komunikace šlo na ty majitele, jednatele a nejvyšší ředitele jako co nejvíc samozřejmě. A jak se na nebo jak se přes ty gatekeepery jako nejlíp dostanete? Máte nějaký jako pro posluchače tipy a triky, jak se probojovat přes gatekeepera na toho člověka, který rozhoduje? V první řadě vlastně je potřeba si udělat kvalitně tu rešerši. To znamená, že jdu přes všechny možný nástroje, který jako shromažďují kontakty na firmy. Můžu to propojit samozřejmě i s ručním vyhledáváním na Google a tak dále. Těch variant je dneska relativně velká řada. A nástroje myslíš jako třeba Merck nebo BizMachine? Přesně tak. Merck nebo BizMachine používáme, pak je tam Google, pak je tam samozřejmě i odkazování jako na daný profily na LinkedInu. Jinými slovy se snažím projet v rámci rešerše všechny možné varianty a kanály, kde se tyhle kontakty dají získat. Protože ve většině případů samozřejmě je infozavináč a nějaký obecný telefon. Jakože social engineering, že byste dělali třeba michal.mak a když budeme mít majitými domény, tak tam jako se budu snažit to jméno vymyslet jako v té formulaci toho e-mailu. Může se to vyzkoušet, jsou na to i dokonce nástroje, na tohleto, který to dělají automaticky vlastně jakoby za tebe, vyzkoušejí 15 různých variant a ono se samozřejmě jako jedna trefí a těch 14 variant se ti vrátí zpátky, když někam pošleš mail. Jasně. Jo. A tak máš ten mail, takže... Ale máš ten mail jako fajn. Co nám docela dobře funguje, je kontaktovat obchodníka nebo ředitele obchodu. Protože obchodníci, jejich nadřízený jsou dost často právě ty majitele, jednatele těch daných firm. Protože to je jako většinou důležitá role, takže ten majitel se to snaží řídit napřímo. Ano. A ty obchodníci zase, když nejsou pitomí, tak to přepinknou na toho majitele. Tak, a tam je ještě jedna důležitá věc. Obchodníci jsou zvyklí ty dobrý jako rychle řešit tu komunikaci. To znamená, jako, že oni vlastně jsou zvyklí na to komunikovat v té formě a jsou samozřejmě i nějakým jako taky filtrem. Jako to zase ne, že by každý obchodník jako rovnou přepinkával na majitele firm jako úplně všechno, to se rozhodně říct nedá. Ale v zásadě jako oni jsou zvyklí jako z té obchodničiny to řešit, ty věci. Což vlastně ty potřebuješ, aby si dostal nějakou odpověď a ten obchodník tě klidně může nasměrovat v dané firmě, jako na koho se máš obrátit. Můžeš od něj získat kontakt. A je to vlastně jako takovej gatekeeper, který je trošičku lepší, než dejme tomu zavolat jako na recepci, protože tam tě samozřejmě jako z negativní odpovědí jako uzavřou ten telefonát jako i hned pravděpodobně. Ale je to o nějakým doptávání se a je to při té úvodní komunikaci, abych zodpověděl otázku, tak by se měl dokázat vzbudit nějaký zájem, aby se s tebou vůbec někdo chtěl bavit a byl ochoten se s tebou bavit. Jasně, a jak ten zájem typicky jako vzbuzujete? Snažíme se připravit na to. Jako příprava je vlastně jako jeden z nejdůležitějších faktorů. To znamená, že připravím si několik příkladů toho, kde oni by mohli mít nějakou svoji danou jakoby potřebu. Ve stylu jsem malá firma, pravděpodobně rostu a když vyrostu hodně, tak bych měl potřebovat nebo řídit si svoji firmu třeba v CRM systému. A my víme ze zkušenosti, že firmy, které rostou docela slušně a ze startupu se právě stává malá a střední firma, tak oni nemají vůbec žádný založený procesy, nemají žádnou procesní knihu, nic si neměřejí a vlastně dělají všechno na koleni a tím, že vyrostou rychle a dejme tomu z 10 lidí, jich je tam najednou třeba 40, tak ta firma vyroste hodně rychle. A zapomene se právě na ty procesy a na to, aby to někdo jako reálně řídil, číselně řídil a tak dále. To znamená, ty řekneš tu potřebu, hele, vidím, že v rámci přípravy se podíváš na obraty, vidíš, že za poslední rok až 2 třeba vyrostly 3krát, to se úplně v pohodě jako může dít u takových firm. A řekneš, hele, vy jste vyrostli, jakým způsobem máte řešený procesy, já bych se s váma o tom chtěl pobavit, protože tady mám nějaký CRM systém, který je právě typický pro firmy jako jste vy a z našeho portfolia tady máme nějaký příklady nebo případové studie, kdy tyhle ty firmy jako náš CRM systém jako dobře využili a pomohlo jim to z hlediska efektivity času, nákladů, přestože jim vlastně vzniknul nový náklad na nějakou implementaci a licence,
tak z dlouhodobého hlediska v rámci třeba roku nebo 2, tak jim to vlastně jako strašně pomohlo, aby mohli růst pořád v dobrém tempu. Mm-hmm. To znamená, že ty říkáš, že si na začátku děláte rešerši, připravíte si v zásadě velké množství kontaktů, který se budete snažit prostředit přes obchodního ředitele na majitele, abyste nemuseli jít přes základního gatekeepera. Připravíte si případovky a v zásadě tomu majiteli buď zavoláte nebo pošlete mail a řeknete mu, hele, mám tady plácnu prostě Salesforce. Ne, že by někdo z našich známých implementoval Salesforce, jo, ale mám tady Salesforce a ty seš prostě IT firma, která dělá, nevím, pro kovovýrobu softwary, no tak máme tady dalších 10 IT firm, který dělají softwary pro kovovýrobu a naše Salesforce jim pomohlo tak a tak. A ten majitel ti řekne, hele, zajímá mě to, trápí mě to, netrápí mě to, pojďme se o tom bavit dál. Ale když ten krok neuděláš, tak předpokládám, že tě jako odmítne. Jo, že vlastně nemáte o čem se vůbec bavit. Přesně. Takže naprosto klíčový z tohohle jako bod na odnesení je mít prostě připravený případovky a snažit se získat klienty ze segmentu, kde už ty klienty máš. Určitě, protože ty už máš tu znalost toho svýho dodání. Jasně. Víš, že to umíš udělat dobře, víš, že to umíš udělat za dobrý peníze, který jsou konkurenceschopný. Měl by si vymyslet takzvanou proposition value, to znamená neodmítnutelnou nabídku a to, proč by s tebou druhá strana měla vlastně jako vůbec se bavit a komunikovat. Jasně, a to je lehčí formulovat pro něco, že, co už já znám, přesně kde tak. prostě jsem to implementoval pro 5 takovýchhle firem. A teď otázka je, co znamená, když jako nemám ty klienty z toho segmentu, tak to znamená, že ten produkt pro ně vůbec není vhodný, anebo to znamená, že třeba jenom jsem ještě toho svého klienta tu svoji první vlaštovku nezískal, potřebuju ho získat, abych měl tu případovku a pak se dostal na ty další klienty? V zásadě obě varianty, na to ti můžu říct jako ano, ale když se budeme bavit o té druhé variantě, to znamená jako potřebuji získat první vlaštovku, tak tam je to samozřejmě jako o to těžší, protože ty si to nemůžeš úplně jako vymyslet, vycucat z prstu, tu případovou studii jako takovou, protože ta druhá strana to jako úplně snadno rozpozná a může se nechat nachytat. Což samozřejmě jako obchodník nechceš, protože v ten daný moment prostě jako končíš. Hlavně si to může podle mě ověřit jako může si to asi špitli. No. Jo. To znamená, tam je potřeba asi zvolit trošku jiný styl komunikace, protože to, co jsem ještě neřekl, tak když oslovuješ ty firmy, tak by to mělo být prostě co nejvíc personalizovaný a vůči těm daným jako potřebám. Ono se to samozřejmě jako cyklí, nebo ne cyklí, ale opakuje se to z hlediska toho, že máme typicky danou případovou studii, která se dá využít na různý typy firem a měli bychom jich mít připravených jako víc. Dejme tomu prostě 5-6 variant a ta nejbližší případová studie a ty argumenty a ta potřeba, tak se na to dá jako krásně jako našroubovat. No a když vlastně vstupuju v podstatě do nového segmentu, tak si ho potřebuju otestovat. To znamená, co já bych udělal je, neprodával bych to jako nový produkt nebo stávající produkt jako novému segmentu ve velkým. Já bych radši, to znamená, neprodám to rovnou 20 firmám, když se mi to povede, ale nejdřív radši udělám to, že to prodám 3-4 firmám, dodám jim to chvíli, udělám si z toho vlastně jako celý ten obchodní proces, tu případovou studii, dodám to, ověřím si, jestli mám dobře udělanou cenotvorbu, otestuju si to a když vím, že mi to funguje, tak pak se pouštím do dalších firm. Jo, tohle to mi připomíná vlastně náš celkem fuck up, co se týká podzimu, kdy jenom připomenu, nebo ani ne připomenu posluchačům, ale vysvětlím, z čeho vychází tahle naše zkušenost. Je dobrý si to opravdu otestovat na 1-2 klientech, jak umíme dodat přesně všechny ty kroky, co jsi říkal, protože nám se na podzim stalo, že jsme prodali asi 20 klientům sales pro B2B vánoční dárky, ale zjistili jsme, že jsme to prodali na podzim a tím pádem to bylo příliš pozdě na oslovování. Přesně. Takže jsme sice velice lehce prodali produkt, ale už jsme nebyli schopni ho dodat, protože už to nikoho nezajímalo na druhé straně. Mohli jsme tomu přesně předejít tím, co říká Michal, že jsme si mohli nejdřív otestovat, jestli to zajímá tu druhou stranu a jestli ten produkt má význam pro ty klienty a pak až případně prodat těch zbylých 18, kdežto my, jak máme v našem dobrém zvyku, jsme do toho šli po hlavě, prodali jsme 20 a pak jsme řešili, co s tím, že jo? Tak určitě je lepší si to otestovat. U tohohle z toho oslovování určitě bude taky všechny zajímat, nebo mě to vždycky zajímá. Telefon versus e-mail při oslovování. Já jako na to mám celkem jasný názor, ale
ale zajímalo by mě, co vám jako reálně prakticky funguje. Já k tomu ještě přidám SMSky a LinkedIn a všechno dohromady v kombinaci. Protože nějaký styly oslovování je lepší začít jako mailem, doplnit to telefonováním, doplnit to nějakou jako SMS-kou, oslovením přes LinkedIn a tak dále, aby si se dostal na ty správný lidi a odkazoval si se na ty jednotlivé aktivity mezi sebou. Nám se docela jako osvědčil model, kdy začínáme mailem, uděláme to v nějaký jako frekvenci, dejme tomu prostě oslovení jako každý týden třeba jako 100-150 kontaktů s připomínkama. Ty připomínky tam jsou strašně důležitý, protože když rozešleš v první várce e-mail, tak se ti ozve strašně málo lidí, strašně málo firem zpátky, protože oni to prostě přehlídnou. Jo, já tohle to možná doplním ze své strany. Mně jako píše hrozně moc lidí maily nebo na LinkedInu a já je ignoruju naprosto záměrně, protože chci vidět, že ten člověk tomu věnuje víc než ten jeden mail nebo tu zprávu. Takže já jako o nich vím, ale kašlu na ně. Protože chci vidět, že aspoň jako tomu věnoval 2-3 zprávy na LinkedInu, na mailu, nebo že mi zkusil zavolat, abych já viděl tu snahu, že to není prostě jenom úplně slepý jako snaha pokryt celý publikum. Tak, přesně o to jde. To znamená, my víme, že pošlem první mail a za 3 až 4 dny, pokud se nikdo nevozve, posíláme připomínku, která je samozřejmě v jiném formátu, trošku říká něco jiného. Ta navazující odpověď nebo ta navazující připomínka. A pošleme i klidně druhou, třetí. A máme statistiku, že z první a druhé připomínky v rámci třeba 7 až 10 dnů tak vlastně reaguje nejvíc lidí. Ať už pozitivně nebo negativně, to samozřejmě to záleží, ale vyrazíme z nich reakci, kdy se potřebujeme dostat minimálně na úroveň 10% v rámci jako odpovědí. Jo, to znamená... dobře, to je zajímavý benchmark. To znamená pro diváky, je to na zapamatování, že já pokud dělám oslovení, tak při tom follow-upu bych měl čekat, že to bude 10% a pokud je to méně, tak to vlastně funguje blbě a měl bych změnit to, jak komunikuju, to znamená v tomhle případě případovku nebo nějaký styl oslovení a pokud je to víc než těch 10%, tak vím, že to funguje dobře a můžu vlastně tou cestou jít a čekat z toho, že z toho nějakým způsobem vypadnou schůzky. Kdybych mohl říct nějaký tipy, triky, co se týče toho mailu, tak strašně důležité je předmět e-mailu. Například? Například do e-mailu vložit název té firmy. Jinými slovy, když tobě přijde e-mail a bude tam jako v mailu napsáno Jan Skovajsa, tak tě to vlastně takzvaně jako trkne do očí. Pokud to nebude podpis, tak se mi taky stalo, že jsem mi podepsal pán mým jménem. Jasně, ale vlastně to vzbudí tvoji pozornost. To znamená, když je tam prostě napsáno název firmy, mají týmy, pomlčka něco a samozřejmě to musí být jakoby dost marketingově pojatý. Je to velmi podobný, jako když se sestavují například newslettery. To znamená, předmět mailu ti vlastně ovlivňuje otevíratelnost toho mailu jako takovýho. Jo, jasně. A pak je to teda nějaká případovka, úvod a čekám na... Ten mail by měl mít docela dost jasnou strukturu, měl by v prvním odstavci prostě napsat nebo mít obsaženo v sobě já vám píšu na základě prostě tohohle z toho, nějaký svý potřeby. Jsme taková firma, dodáváme tady prostě CRMka. My dost často tam jako to volíme cestou. Můžu přímo s váma řešit problém prostě se CRMkem nebo s ERP. Řešíte to přímo vy, nebo se mám obrátit na někoho jiného. Jsme firma, která se na to specializuje, umí to dodávat a v rámci prostě expanze naší firmy rozšiřujeme portfolio našich klientely, takže jsme se vás rozhodli oslovit. Dám tam tu případovku a co tam je extrémně důležitý, tak bychom tam měli vložit, jak to s náma funguje na začátku, nebo co druhá strana může získat. Ten mail by měl být v rámci struktury hodně napsaný ve stylu jako o té dané firmy, kterou vlastně oslovu. To znamená, není to my, nebo já tady umím něco dodat, ale jako co můžete vy, vám to pomůže. Jo. A pomůže vám to v těchto oblastech. To znamená... Jako být velmi konkrétní v tom, jak konkrétně mě to vlastně pomůže. A musí tam být čísla. Čísla jakože, je nejvíc prodávají. Třeba tady u téhle firmy se to implementoval CRM software, díky tomu se specifikoval obchod a následkem tomu se jim zvýšil konverzní poměr do schůzek o 15%, protože trackovali, kdy se komu mají ozvat zpětně.
Přesně tak. Jasně. Jo. A tyhle ty konkrétní body je potřeba tam vypsat i v rámci těch případovek a ten mail celkově by neměl být vlastně delší než 1 A4. Jasně. To znamená, že jako jít k věci bez vomáčky, pohrát si s tím trošičku ani ne tak graficky, jako spíš v rámci fontu, prostě dát tučně nějaký jako nejdůležitější věci, které jako tam jsou v tom textu napsaný. A na závěr samozřejmě musí být nějaký jako takzvaný jako call to action, kde je to nějaká výzva k akci, aby jsme se mohli potkat, aby jsme si mohli zavolat, ať už telefonicky, protože z toho mailu se nám spíš ozývají odpovědi, zajímá mě to, a jsou to odpovědi velice jako krátký, dejme tomu. Jasně. Já zase budu vycházet, jako to podle mě, nebo to spíš podtrhuje moje vlastní zkušenost, že mě, když někdo volá cold calling, tak já často jako, protože vím, jak je těžký dělat cold calling, taky jsem ho kdysi dávno, jako před 15 lety jako dělal, tak jsem jako na ně velice milej, ale hrozně málo, kdy oni trefí chvíli, kdy mě se s nima vyplatí vůbec mluvit, anebo kdy jim chci věnovat pozornost. A jsem vlastně i radši, když mi někdo napíše e-mail, protože já pak mám čas se mu věnovat zrovna, když odbavuju maily a věnuju mu i víc pozornosti a řeknu si, to je pro mě zajímavý nebo není. Jo. Protože my se snažíme i jako říct nějaký konkrétní čas, kdy si ta druhá strana nás může jako udělat prostě 5-10 minut, aby jsme si s nima jako mohli zavolat. A už je to cold calling na úrovni, že ti druhá strana zareagovala. To znamená, už to v podstatě takový cold calling úplně není, ale Jasně. je to jako na úrovni, ano, vím, s kým se bavím. Vím, s kým se bavím. Jasně. A vím, o čem se budu bavit. A to je vlastně na tom cold callingu úplně to nejtěžší, že? Trefit tu potřebu, čas a ještě nějakou jako náladu trochu. Jasně, takže ta sekvence vlastně, říkáš, je složit skvělý e-mail. Ano. Tím vzbudím zájem nebo odmítnutí. Na základě toho si domluvím s tím člověkem konkrétní cold call nebo telefonát, takový, řekl bych, semi-cold call, kde už ten člověk ví, o čem se budeme bavit. A já následkem už toho není jako ten cold call, ale už se bavím o konkrétních věcech a z toho pak vypadne třeba nějaká schůzka kvalifikační nebo něco takového. A tohle je samozřejmě jako ta krásná cesta, jak jsme si to teď řekli. Jasně. Ale v zásadě je důležité, aby ty obchodníci jako si řekli, že první ne znamená ano. To znamená, na jako první odpověď, kterou dostanu, je tam, hele, nemám tu potřebu, nezajímá nás to a tak dále, tak ale jako ve většině případů tam je nějaký podpis a v tom podpisu se skrývá telefonní číslo a tak dále. To znamená, jako můžu to otevřít vlastně jako jinak, ale v rámci sekvence těch mailů je dobrý jako mít připravený v zásobě jako odpovědi, jako přípravu na námitky. To znamená, netrefili jsme se jedním produktem, druhým. To znamená, odpověděli nám na CRM systém, když zůstaneme v příkladu té jako firmy nebo té IT služby, firmy, která dodává IT služby. To znamená, CRM-ko neřeším, ale pravděpodobně by ta firma mnou oslovená mohla řešit cokoliv jiného, co umím dodávat. Jinými slovy, můžu to uvést jako na příkladu třeba naší dceřinky jako My Heroes, kde jako oslovujeme firmy s nějakým způsobem jako ohledně executive search, kde vyhledáváme prostě jako vysoce postavený manažery a oni nám jako odepíšou, ale my nemáme tu potřebu. Máme prostě tuhle úroveň manažerů vlastně pokrytou, jsme v tom stabilizovaný. A my si řekneme, no a nepotřebujete náhodou vlastně jako řadový zaměstnance a nebo specializovaný zaměstnance v daných oblastech, v daných jako segmentech. A je to vlastně najednou zdolávání prvního ne. Jasně, je to jenom o tom, je to teda jenom o tom najít ten produkt, který proto je. To znamená, že ty říkáš jako ideální mindset pro ten obchod je, že ne je ano, líbila se mi ta poznámka, co jsi říkal, že každý má v podpisu telefonní číslo, takže vlastně i když dostaneš ne, tak je dobrý jako vzít telefon a zavolat tomu člověku a fakt od něj slyšet a nenechat se odbít jenom e-mailem. To si myslím, že většina lidí naprosto vůbec nikdy nedělá. A druhý je moc hezký to s tím, jakože neexistuje odmítnutí nebo ne, ale je to jenom o tom naklíčovat jako produkt na toho zákazníka. A proto je důležitý mít jako celou řadu produktů, nesázet na jeden produkt, ale mít prostě 15 produktů a říct si, dobře, tady jsem ho netrefil s CRMkem, tak ho trefím prostě Officeama 365, protože například jsem partner Microsoftu jako přesně. IT firma. Jasně. A ty jsi říkal hrozně zajímavý benchmark, že jako očekáváš 10% odpovědi z e-mailů anebo z toho telefonátu, ať už je to ano, ne. Po jak dlouhý době
můžu čekat jako šéf obchodu nebo majitel firmy vlastně výsledky od obchodu? To je první otázka. A druhá, jaký bych měl očekávat čísla a množství oslovení od mých obchodníků, protože vím, a proč se na to ptám, že většina mých kamarádů, co podniká, tak mají strašný problém s obchodem, že ty obchodníci prostě udělají 5 kolů za měsíc a pošlou 10 e-mailů. A oni se hrozně diví, že jim sales nefunguje. A já si vždycky říkám to, ale asi by měly být jiný čísla, aby to fungovalo. Jo. Je to o mnohem větším objemu, než ty říkáš. V zásadě jako každý obchodník by měl zvládat měsíčně oslovit jako stovky firem. Úplně v pohodě. Dobře, to znamená, že ty říkáš jako a máš nějaký benchmark, jakože bych řekl dobrý, blbej obchodník, jakože tak špatný očividně je prostě 5 kolů a 10 e-mailů a řekne já jsem obchodník. A ty dobrý obchodníci ze zkušenosti zvládnou zavolat nebo oslovit kolik firem? Mělo by to být úplně v pohodě, že jako základ je třeba 200-300. Dobře, a oslovím 200-300 firem, z nich dostanu 10% odpovědí, to znamená 30 z nich mi odpoví. Kolik z těch 30 máš zhruba schůzky? Vím, že e-mailing mi je schopen samostatně jenom ten e-mailing, jako vygenerovat v průměru třeba 3% konverze do schůzky. Jo, to znamená, že já si vezmu a udělám si kvalitní rešerši na 300 firem. A tak dostanu 9 schůzek. A e-mailing mi je schopen vygenerovat 9 schůzek. Jasně. S tím, že ještě tam jsou samozřejmě rozpracované jako kontakty, kde mi někdo odpoví, komunikuješ s nima průběžně a obchodník má jako jednu důležitou vlastnost, každý obchodník by měl mít, a to je vytrvalost. Protože... To většinou nemají. A to většinou dost často nemají, protože samozřejmě já chápu a sám mám s tím jako zkušenosti taky, když jsem dělal cold calling, že to odmítnutí je na denní bázi. Ty prostě denně slyšíš jako 30krát ne. To je strašně frustrující, což jako chápu, že tvoje motivace do toho to dělat dál a dál musí být poměrně dost značná, proto i obchodníci jako stojí nejvíc peněz, když jsou úspěšní. Takže e-mailing mi je schopen v průměru vygenerovat klidně jako ty 3% a následně, když to dovolám, tak jsem schopen se dostat na 5-6% úplně v pohodě. Ty nejlepší obchodníci potom jako jsou schopni atakovat klidně 10% a je to hodně o vytrvalosti jako takový. I z hlediska, že se těm firmám neustále připomínáš. To znamená jako nemáte potřebu dneska, můžete mít za půl roku. To znamená, že jako neustále by si měl vést poznámky v CRMku, nastavovat si follow-up aktivity z hlediska toho, co ti ta druhá strana řekne, aby si s tím pracoval. Takže vlastně je to takový to, čemu se říká v angličtině grinding, že prostě tlučeš senu nebo slámu, nebo nevím, co se tlouklo, že z toho vzniknul tento slovo grinding, ale je to o tom, že furt omíláš do kolečka, a což mi připomíná i to, že o našemu jednomu obchodníkovi někdy míváme schůzky, kde nám řekne, no já jsem se s váma sešel kvůli tomu, aby už mě tady pán prostě neotravoval a nepsal mi po 15, jestli se s váma sejdu. A nakonec to je docela dobrý. Což je asi, jako bych řekl, zpráva pro naše posluchače nebo sledující, že pokud jsou obchodníci, tak se nevzdávejte, protože ve chvíli, kdy se vzdáváte, tak ten obchod nepřijde, a ve chvíli, kdy vydržíte a přesně oslovíte i třeba 15krát, tak já jako majitel vícero firem můžu potvrdit, že fakt se sejdu jenom s těma obchodníkama, který mě vlastně otravujou, že mi napíšou 10krát. A skoro nikdy se nesejdu s těm, který to zkusí jednou nebo 2krát. Takže to je jako jednoduchý pravidlo. A otázka je, když já sám nejsem třeba z těsta na to, abych řídil obchod, nebo nejsem ani obchodník, musím to dělat interně, nebo to můžu nějak třeba outsourcovat? Můžeš to outsourcovat. Já docela, jako, co se mi hodně osvědčilo a dbám jako takový pravidlo, že majitel firmy je vlastně nejlepší obchodník, protože on to umí jako nejlépe vysvětlit ten svůj produkt nebo tu svoji službu. A je proto i nejvíc nadšenej. A samozřejmě on tohleto potřebuje dobře přenést na někoho druhýho, protože jako majitel firmy seš prostě nejdražší položka z té své firmy. No já ne. a v zásadě musíš to někoho jako dobře naučit, někoho namotivovaného a hlavně jako vytrvalýho. To znamená, buď se najímáš jako šéfa obchodu, anebo obchodníka, anebo to můžeš i outsourcovat samozřejmě, s tím, že jako musíš ty lidi velmi dobře nabrýfovat a musíš si najít jako takovou službu, která je procesně orientovaná, která ti to je schopna dodat, tu vytrvalost, udělat ti k tomu reporting, dobře to zaznamenat do CRMka, oslovit správní firmy. Protože největší problém u toho obchodníka dost často je, že on vlastně jako bouchá na dveře špatné firmy
A nechce se vzdát. A nechce se vzdát. To je vlastně taky hrozně důležité, protože před chvílí jsme říkali, jako nevzdávejte se. Ano. Ale stalo se nám i, že obchodníci bouchali jako opakovaně na dveře firmy, kde to vlastně vůbec nemělo smysl a ztráceli čas i v segmentu, kde to nemělo smysl. Přesně tak. A tohle je důležitý průběžně se vyhodnocovat a říkat si vlastně jako všechny konverzní poměry jako do toho prodeje, protože pořád se tady bavíme o tom, že jak bychom to měli dělat, ale ještě jsme v zásadě jakoby neprodali, neměli jsme jakoby úspěšnou schůzku, takže je důležitý si všechny tyhle ty aktivity měřit, vyhodnocovat si je v rámci konverzních poměrů a hledat, kde to nejvíc vázne, kde jsem nejúspěšnější, nebo naopak, kde mi to nejde a tam to klidně můžu jako na chvíli nějakým způsobem vypustit. A z hlediska toho outsourcování, tak mělo by to být i rozdělený tak, že outsourcing ti řeší ten velký objem té práce, to znamená vyhledání těch stovky těch firem. Vlastně nahradí vlastně ten juniorní obchodní tým, ale tu práci toho majitele nikdo neodmaká. A outsourcing ti domluví schůzky přímo pro toho majitele nebo seniorního obchodníka, který je určitě dražší než ten outsourcing jako takovej. Já jsem fakt rád, že říkáš tu myšlenku s tím majitelem, protože já si myslím teda to samý, že jako za toho majitele to nikdo neodmaká a je iluze všech majitelů si myslet, že si najmou jako obchodního manažera, který to vymyslí a prodá. Já si myslím to samý, že jako majitel si to musí nejdřív prošlapat, zjistit, jak ten sales funguje, jak ty produkty fungují, naučit to ty svý seniorní obchodníky, drillovat je a pak eventuálně jako mít lidi, kteří udělají ten plošný nálet a získají ty schůzky a kontakty, jak říkáš. A nebo si to třeba outsourcovat na tvoji službu jako toho přímého prodeje, kterou outsourcujeme víc než 100 klientům. Tak to je zajímavý. Dobře, čas se nám u tohohle dílu chýlí ke konci. Zvládneš z toho dát z patra jako nějakých třeba 10 bodů, který by si z toho každý posluchač měl odnést? Jasně, to znamená, první bod je zanalyzujte si trh a hledejte ty příležitosti a naopak nedávejte nebo nezaměřujte se na prodávání firmám, který prostě jste ještě jako nevyšlapali, nemá to význam, nevyšlapali jste si tu cestičku. To znamená, udělejte si analýzu trhu. Druhý bod je, udělejte si kvalitní rešerši kontaktů a firem podle daných jako kritérií, velikost, odvětví, počet zaměstnanců, obrat a tak dále. Zkuste se dostat jako třetí pravidlo co nejvíc na takzvaný jako decision makery, lidi, kteří mají kompetentní rozhodování ohledně toho, jestli si můžu koupit danou službu pro svou firmu nebo ne. Pak buďte super vytrvalí, využívejte všechny možný kanály, nejlépe v kombinaci v rámci toho oslovování, to znamená telefonování, mailing, SMSky, LinkedIn, cokoliv dalšího vás napadne. Měli byste si dát nějaký benchmarky z hlediska jako konverzních poměrů, to znamená minimálně 10% oslovení nebo odpovědí z osloveného mailu. Měli byste se dostat aspoň na 5% konverznost na domluvení schůzky a celková ta konverze by v zásadě měla být jako v jednotkách procent na úrovni jakoby prodejů. A analyzujte si u firem, kde jste prodali, jestli se vám to vlastně jako vyplatil ten prodej, protože měli byste se dostat na úroveň max 10% akvizičního nákladu. Jasně, ale to často u těch B2B, kde jsme řekli to ERP, že tak to jako bude mnohem levnější. To bude mnohem levnější, 000. určitě. Ale ono do toho musí samozřejmě počítat, jakože máš 10 schůzek, ale prodáš 1 až 2. Například. A čas obchodníka je drahý, že jo, IT obchodníci jsou drahý. A napadá mě, jestli jsem ještě na něco zapomněl. Možná mě napadá to s tím, že majitel musí vyšlapat ten produkt a zjistit, jak to funguje a nedá se to outsourcovat a je iluze, když se to snaží outsourcovat. Nemělo by to být vlastně tak, ať už je to outsourcovaný, anebo si najmu interně obchodníka, vlastně mu říct, tady máš produkt a teď se jako předveď. Bez jakýhokoliv drillování, briefování toho daného obchodníka nebo outsourcované služby. To je vlastně věc, se kterou se setkáváme fakt často. Já ti, Michale, děkuju za shrnutí všech bodů, který jsme dneska probrali. Musím říct, že teda jich je fakt hodně použitelných. A jsem vlastně i docela rád, že jsem přesně zjistil, jak to naše obchodní oddělení dělá. Byť jsem to vyšlapával tu cestičku, ale už je to očividně hodně dávno a já jsem se jako poučil v hodně bodech. Hodně zajímavý bod nebo takeaway pro mě je to s tím, že když si někdo odpoví ne, tak má v podpisu e-mail, tak se ti vyplatí mu zavolat. To je podle mě super.
Děkuju za tvý rady, děkuju za účast v podcastu a kdybyste potřebovali pomoc právě třeba s nastavením procesu obchodu anebo získat zákazníky, tak mě, Michalovi, anebo klidně na našich stránkách můžete odpovědět na formulář a my se vám ozveme a pomůžeme vám s tím. Hezký den.